Ok, sorry, sono trascuro la fa. Ok, a gente usa il video, ora ci vediamo, parlo un po' bene, ecco. A se chtěl stát youtuberem, tak musím říct, že to je fakt jako těžký snajt časno. A dneska to tady máme hru Magic Heroes. Můžu si ji stáhnout zdarma. A jo, tady nějaké otázky. Ej, dostal jsem jako... Tam prostě takový obrázek z Harry Potterem. Sorry za... Tak to se, no, možná to prostříhám. Takže... Jo, už to chápu. Bum. Easy. Budu jít to pejí nakonec na koště, tak jo. Ok, a píš. Ne, ještě jednou. Teď to dám. Ne. Takže on se do mě nemůže trpět, jo. To je dobrý. Level up 2. Headshot. Ještě. Ne, jo. Yes. Headshot. Oh. Headshot. Sakra. Okay, anyway. Už nějaká moc, je tady Harry Potter. Možná já až dál, já už nemůžu. To je jedno. Budeme to kubovat pohodlně. Tak. Jo. Co tady máme za spelení? Ježišmarja, další reklama, já si to prostříhám. Headshot. Yes. Je to celkem lehký, abych řekl. To prostě na mobil, no. Dopr. A to video asi bude na 20 minut. OK. To je dobrý, já. Jdu si otevřít česty. Co tady máme? Já můžu jenom jednu, aha. Tak kde si myslím, že něco bude? Jemy. Co teď? Jemy, oh yes. Další. Já mám štěstí. Už ne. Jako stejně tady nebyla nic jiného. Nic moc. Dobrý, a teď pojď. No, cože? Aha, OK. Já mám blok. Já mám shield. To nemáte co, vy svině. Do, já, aha, jenom jedno, já jsem si myslel, že bude nesmrtelné.
Vedle, kámo. Fuck. Já jsem tak lezí prase. Zas můj upotej. Dobré. Teď ho netrefím. Cože? Kámo, jak teď jsem mu... Jak to, že jsem mu dal... Víte, že jsem mu trefil mezi nohy. Blocked, bitch. Fuck. Ne, já už mám jenom jednu střelu. No. Yes. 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 Ne. Jo. Yes. Yes. Ještě ne. Jo. Yes. Možná dám do toho nějakou hudbu. Možná to ze začátku uvidíte, uslyšíte s hudbou. Kámo, máme oba dva potato aim. On má, ale on má lepší. Ten nemá potato aim. Ale já jo. Tak co máš potato aim? Já jo. Teď už ten potato je mízí. Nechci to jako zakřiknout, ale jako začít jsem to, super. V takové blízkosti jsem nedal, kámo, já mám hodně potato aim. Ne! Už někoho koupit můžu. To už mám. Free unlocked. To jsem nechtěl. Takže jak já už ho mám za nic. OK, to je dobrý. Co to má? On má ponožku. On má ponožku, která střílí laser. Ne. To je možná kyselý a on jí plival. Já mám ponožku, kámo, já jsem lepší než ty. Ne. Jo, dobrý. Ne. Dobrý. Kurňa. Jo, kámo, chceš... Kámo, a teď ti odlítne hlava. To byl ty, že jo? Nebo ty? No to je jedno. Odlítala a hlava obou dvou. Pojď teďka, lítaj hlavy. Ne, já se rozpad. Tak jako moc nedoporučuju být YouTuberem. Jako, jestli jako máte hodně času, tak dobře. Ale jako jestli si to nedovolujete, jako jestli máte fakt málo času, tak to nedoporučuju. Stát se YouTuberem. Jako jestli chcete jako mít sny takový jako já, a nemáte na to stejně čas, mě to nevadí, ale jako moc bych to nedoporučil. Já jsem na tom úplně stejný, mý sny byly stát se YouTuberem. Ale jako... Jako najít si na to čas je těžký, když máte málo času, jako třeba já. A čím víc budete natáčet, tím víc budete mít odběratelů. A zhlédnutí. Já mám teda dva účty, tady ten. A ještě s fotkou. Takže to, ten bez fotky je ten můj, jo, kdybyste mi chtěli podpořit, dát mi odběr, tak velice děkuju. Ne.
debilní pod titulem. Ježišmarja, jak dělám už tady ten level? Dlouho, 2 minuty, mám víc. Ježišmarja! A vždycky trefí, viděli jste to? Já jsem hodně třeba nikdy neto. No, už teď je poprvý. Hej, ale on se tam složil, viděli jste to? Zkusím tam dát screen. Ne! Kurňa. Haha, ale teďka jste to viděli. Jsi tam složil zase zpátky. On se rozpadl a složil se. Ne, moje ponožka. Ne, ne, sakra. Tak já. Potato way. Ne, já mám potato way jako svině. Hej, boti mají lepší aim než já. Ne. Kamá. Můj potato aim. True. Fuck you, yes. Fuck you. Ježišmarja, jo. Ne! Ne! Yes, konečně. Ne, yes. Ne, ty svině jedna zachcená. Sorry za ten slov, ale jako vás to fakt naštve, když to hrajete hodně. Ne. Jenom kvůli tomu, že jsem omylem kliknul na display, jak se mi to pos... Ach jo. Ne. Ach jo. Frač. Už se těším, až to skončí. Hej, to už si děláš. Ach jo. Už se kouknou na svý trupa nějakým. Prostě vypadá, že je úplně na hovno. Úplně na lejno. Chtěl by to něco lepšího. Ponožka střílel laser, jo, ale... Já si já mloknu. Ale já jsem nechtěl hrát. Teď se... Proč? Ještě 7 minut vydržet tohle utrpení. Ty vojde. Já jsem chtěl dneska natočit livestream hodinový. Ale jako musel jsem si nainstalovat tuhle hru. A už mě to zas tak jako nevíde. Ach jo, proč on se musí vždycky trefit, když jsem dál? Když jsem dál, tak se musí vždycky trefit. A je na začátku, já musím porazit toho prvního. Až pak se přestanou trefovat, ale potom jak už jsem v půlce, tak už se trefujou. Hej, kolikrát za sebou se netrefím? Co to je za potato aim? Hej, já to ukončím už teďka. Takže, ještě 2 pokusy. A jestli poslední pokus, a jestli neporazím toho prvního teďka. Dobrý, neskočil jsem. O, soustředím se, lidi. Držte mi palce.
Ne, to je kum. Ne. Zasa. Sasa. Hej. O. Ach ja. Tatram. Fuck you. Pšt, pšt, teď se soustředím. Jestli někdo z vás promluví, kdo se na tady to kouká, jako myslím si, že nikdo. Ach, je to fakt, že nenazbíráte obyvatelem. Když už máte víc, tak už tady lehče víc. A jako zhlédnutí nabírají tím, že prostě, že nabíráte víc videí. A čím víc videí dáte, tak tím víc se to začne udělat, dávat někomu jinému na obrazovce. A... no a potom budete mít víc videí, zhlédnutí a tak. No. Budete mít víc odběrů. Já mám teď jako na druhém kanále. Ale... viděli jste to? To mu prohletělo hlavou. Hajzl. Ještě 2,5 minuty. Ne! Fuck you. To ne. To už nemyslíš vážně. Já v tom videu mu dát 7. Ale nemám na to moc času. Fuck you. Ježíš Maria, proč? Tady to trápení. Ne! Ne! Mami, pomoc. To je jenom průjem na koštěti. Jenom průjem. V zadku, haha. Ne, vole, to škrtla. Sasa. I can't leviosa. Ze zadku letí osa. Ej. I can't leviosa. Fuck you! Já si myslím, že... tady to trápení musím vám končit. Kdybyste chtěli další díl, dejte jeden like.
Už za to moc rád a čau. Nazdar. Mějte se hezky. Nechoďte do školy. Blbě se učte. Ne, já kecám. Dobře se učte, jak máte pěkný známky. A... tak chvíli pro víkend. Tak čau.